No já jsem, Petře, dost zvědav, s čím se svrátil. Vladimíre, tomu nebudeš věřit. My jsme prostě jeli do Švýcarska a byli jsme rozhodnutí navštívit ty místa, které s Jungem jsou nějakým způsobem spojený. To znamená, to je muzeum, to je v Kisnachtu. Kisnacht je vlastně periferní část Curychu. Co asi přimělo Karla Gustava Junga k tomu, aby na svůj dům a vchodové průčelí napsal tenhle ten nápis? Pak vedle je Bollingen, ta věž bollingenská je ještě kousek dál, zase ještě kousek od Curychu. Výška té stavby prostě už nestačí jeho vnitřnímu rozměru. A tak zase vlastníma silama o půl metru zdvihl strop celé té stavby. Sám muž, kterému bylo přes 80 let. Já mám pocit, že tohle je trošičku pro mě teda rozdíl mezi Freudem a Jungem. Jo, že ten Jung má v sobě přes tu třeba i jako sofistikovanost něco trošku jako lidovýho. To ten Freud nemá. Jung píše o tom, že když se s Freudem konečně setkali po několika letech korespondence, tak jejich první rozhovor trval desítky hodin. Freud zbledl a řekl: vždycky jsem to věděl. Co jste vždycky věděl? Že si přejete moji smrt. Jung v tu chvíli se cítil jako Prometeus přikovaný ke skále. On najednou prostě klinicky zemřel. Prostě zemřelo jeho tělo. Bylo mrtvý. Zpočátku pro něj bylo téměř nesnesitelné být opět zpět v těle. Byl fascinován, protože tohle přece nemohl nikdo vědět. Tak jak to teda věděl? Pak se stala ta věc, prostě, ze který jsem se ještě nespamatoval. Potom tak přišel a tak tam chodila dovnitř, co bylo vidět, s někým tam mluvila a potom přišel Jung. V běžném světě, ve kterém žijeme, je daleko normálnější a častější vlastně nechápat a nerozumět. A že do terapie jdou lidi právě s tou touhou být pochopeni. A právě on říká, víte, to je velice nebezpečná zároveň zbraň, protože ono to může vyvolat tu iluzi, že jsme něco fakt pochopili.